Dobrý den. Ráda bych vám představila novou exkluzivní nabídku stavebního pozemku. Jmenuji se Martina Bystroňová a pozemek, který vám představím, se nachází v obci Otaslavice. K pozemku vede obecní přístupová cesta. Je veden v územním plánu jako plocha individuální rekreace. Celková výměra parcely je 977 metrů čtverečných, její šířka je zhruba 11,5 metru a délka 86 metrů. Jedná se o klidnou lokalitu s dobrou dostupností na dálnici směr Brno i Olomouc. Na pozemku se nachází elektrická přípojka a obecní vodovod s pitnou vodou. V obci se nachází veškerá občanská vybavenost a pobyt vám jistě zpříjemní nově vybudované koupaliště. Na pozemek byl vypracován projekt zděné chaty k celoročnímu užívání o dispozici 4 KK a samostatnou dvojgaráží. Tento projekt je součástí nabízeného pozemku a můžete jej využít. Pro více informací k pozemku či projektu mě neváhejte kontaktovat a ráda se s vámi uvidím na prohlídce. Naschledanou.